zvěstí, chmuří se tvůj obličej. Co stalo se ti, synu? V základech je otřesena celá bytost má. Má život můj. Co stalo se ti, mluv? Co dávno v mysli mojí klíčilo, nabývá otče tvaru najednou. Já vždycky domníval se a já tušil, že první nebyl jsem, jež milovala. Teď v trpké chvíli těžké roztržky mi sama řekla to a přiznala se, půl ovšem výsměchem. Však kdo mi poví, co pravdy v tomto žertu? Neváž slov, neb snadno slovo z úst nám vyletí bez rozvahy. Pak bývá pravdivé. A ty si myslíš? Myslím, otče můj, že přede mnou byl Myrtil milován. Jak vyprávil jsi mi, zle už za to pikal. Tím jeho účet byl by vyrovnán, ne její však. Já vraždil kvůli ní, jen v domnění, že ona stojí za to. Však příkrým slovem, jež mi vmetla v tvář, se bouří celá moje minulost a chce znát jistotu. O, otče můj! My v neštěstí se našli, drahý synu. A Myrtil nežije. Nač myslíš teď? Na záhadu, kterou je život náš. Jak možno to, že smrtí těla náhle je vše ztracené? Tak pověz, otče. Před jakou branou mžikem zamčenou by postaven byl celý život lidský? Je možno smrt by všeho koncem byla? Že duše žijí, sám jsi mi vyprávěl. Leč jiný, lepší život než je náš. Však přece, oče, s nimi možný styk. Vždyť žijí v našich zbožných vzpomínkách, ba s nimi mluvit lze. Já vzpomínám si, jak vyprávěl jsi mi o dodonském věštci, jenž blízko tady v lese chatrč má. Jak přivolal ti jednou Pandárea. Ten nepřišel. A nemluv o tom dál. Já musím o tom mluvit, jak to bylo. Byl Pandareus živ, tak nepřišel. Je Myrtil mrtev, proto přijde jistě. Ty chceš jej vyvolat? A také ojno má. Chci znát, jaký viny mojí trest a jaký smír tu možný mám lížit. Tak řekni, jak to bylo. Nech to být. A koho jsi viděl? Nech to, prosím, jen. Nech stínem být, co patří v stínu, říš. Jde z toho děs. Ty přitom zšedivíš a moudřejší věř přece nebudeš. A přišli stíny, které stařec volal? Ba přišli. Pili krev a věštili. A koho jsi viděl? Dceru Niobu ve bledé tváři z kameně lížal. A mluvila? Co chtěl jsem, ale krev mi tuhla při tom v žilách. Co to bylo? Můj trest, který mne čeká v podsvětí. Dost, synu, bohy pokoušel náš rod. Měj síly pokušení odolat. Mám sílu zvládnout je. Ty odcházíš? Jdu pro svou jistotu. V té síla muže a pro tu otče třeba život dá. O, zadrž, synu, pokud ještě čas. Já jinak nemohu.